pomalu přejdeme do váhy lehké, to znamená do 60 kg. Kde uvidíme zápas mezi reprezentantem Francie a Slovenska. Slováci sem přijeli jen dva boxéři, měli problémy s puštěním jak ze školy, tak i rodiče. Báli se problému, který v Praze je. Je to přesně problém, co dělají média a to přehnané testování zdravých lidí, když se toupají kvůli tomu čísla a pak jsou hysterický lidi a bojí se jezdit malí boxeři, kterým v podstatě nic nehrozí, kdyby... No oni nechtěli pustit rodiče, protože báli se a no, říkám, Slováci museli podstoupit testy. A které dneska, pochopitelně včera, si museli zaplatit, včera postoupili testy kvůli vrácení se. Byli tam ve čtvrtek. Ne, včera jsem mi tam vez a dneska nám byl poslán výsledek testu do mailu. Naštěstí byli všichni negativní, takže, byli negativní, takže jsem přeposlal slovenskému trenérovi, který sekunduje svého borce, je to mladý trenér Pavol Hlavačka. Že můžou jet domů a bývalý vynikající boxer, tím se třetí místo v mistrovství světa. Adolf Staněk je taky 17-letý student z BCS Nitra, takže trénuje u otce a syna Hlavačkových. Je to mistr Slovenské republiky. Má 43 zápasů, z toho 35 vítězných. Jeho francouzský soupeř je účastník mistrovství Evropy juniorů v loňském roce a mistr Francie v této váhové kategorii. Takže souboj slovenského a francouzského šampiona. Viděli jsme, jak tady Girbach, německý rozhodčí, upozorňoval na malou aktivitu na obou dvou stranách. Kluci ze začátku vyčkávali oproti předešlému zápasu, kde se do sebe hned pustili a toto vyčkávání se nelíbilo ringovému rozhodčímu a borce upozornil, že musí boxovat. Pokud by neuposlechli a neboxovali, tak je rozhodčí oba dva může veřejně napomenout. Hezky zakontroval francouzský pravogardiák. Francouz včera porazil Chorvata Achmetoviče 5-0 na body a slovenský reprezentant ve čtvrtek porazil našeho boxéra Karla Rochla vzdáním ve třetím kole a do finále se dostal přes Rakušana Arsena Chabiana, kterého vybodoval 5-0. Pardon, 3-2 na body. Zásah od slovenského boxéra. V této váze startovalo 7 boxérů. Z toho 2 naši čeští reprezentanti, Honza Kročil a Karel Rochl. Oba dva prohráli
své prvé utkání se svými soupeři. Slovenský reprezentant Adolf Staněk je hodně tlačivý boxer, snaží se jít do přehru. Na druhé straně Francouz má hezký boj za nohou, dobře odchází do stran, hezky kontruje. Je to technický boxer. Já mám protože jsem sám boxoval v pravém gardu, tak mám takovou určitou slabost na boxéry boxující v pravém gardu. A technické boxéry. Jinak já řeknu, že můj spolukomentátor Sváťa Žáček, prezident České boxerské asociace, je bývalý úspěšný boxer, získal bronzovou medaili na mistrovství Evropy. Už je dávno, v roce 77. Ale je to tam, to úspěch je. Francouz se snaží pořád tou přední rukou jako takzvaně šťouchat, jako by tahat trošku soupeře na sebe a pak se snaží kontrolovat. Ale Slovák bojuje, snaží se jít dopředu. Pardon. Slyšíme pokyny jeho trenéra Pala Hlavačky. Tak Povol má takový ten styl výuky, jít dopředu, tlačit, tvrdě zastavovat. Znám ta jeho škola. Určitě, ale spíš jeho stylem, kterým on boxoval, tak boxuje Francouz. To je pravda, to je technicky. On vlastně, ale Pavel byl takový technik, byl dlouhý, šikovný, ale většinou jako jejich boxeři boxují spíš tím tvrdým stylem a takovým stylem, který v dnešní době se i více prosazuje v mezinárodních soutěžích. Ono je to o tom, že prostě každý jsme jiný a nejde jednoho boxera učit to, co jsem dělal já, jo, a tak dál. Každý musí si, ten trenér musí poznat, co ten kluk potřebuje. Tak by řekl, že pozná dobrý trenér, když umí naučit v boxery všech typů, všech stylů, nejenom ten jeden svůj. To není dobrý. Jeden je prostě od přírody, to by jako když já jsem trénoval Lukáše Konečného, kdybych ho učil to, co jsem dělal já, tak neudělal nic. Lukáš se zabalil a šel do toho. Jo, Lukáš byl fighter a Láďa ten Kutil třeba byl zase jiný úplně. Jo. Tam je to o tom, aby ten trenér tohle to pochopil a nemůže všechny hodit postavit na čáru a dělej to samý. Ano, musí dělat to samý, to jsou ty základní techniky. Je tam nějaký základ a potom se musí najít každý svůj individuální styl. A v tom se musí rozvíjet ten klub. Sem na box se přišli podívat reprezentanti mužů, dlouholetý reprezentant Zdeněk Chládek, který měl dlouho zranění a končí se svojí kariérou. Vidím zde Miloše Bártla, Maxima Schejbala. Miloš Bártla je reprezentant 75. Několikanásobný český
mistra. A je zde i reprezentační trenér mužů Vasil Larionov, určitě bude se chtít dívat hlavně na naše boxéry. Budoucí materiál bude prezentace. Ano, přesně tak. A určitě i bude s borcema mluvit o jejich výkonech. Miloš Bartl byl účastník olympijské kvalifikace v Londýně, kde se zranil nepříjemně. To byla velká škoda, první kole vyhrával, dobře bodoval a druhém kole si zlomil ruku a musel zápas předčasně ukončit. To je možná jediná štěstí toho koronaviru, že mu dostal druhou šanci se kvalifikovat na náhradní termín olympiády. To se, všecko se uvidí, ale určitě budou kluci startovat na kvalifikaci světový, která bude v Paříži. K tomu Milošovi podstoupil operaci, na které se podíl organizačně a zařizoval s olympijským doktorem náš doktor Miloš Matouš z Olympu Centra sportu Ministerstva vnitra. Tam doktoři zafungovali dobře a Miloš byl odoperován a už boxuje, je v pohodě. Tady máme počítání slovenského boxéra. Po přesném zásahu Francouze přepadl spíše, ale Loči byl zády, byl to neviděl, takže počítal. Je to podle pravidel, jakmile boxer spadne po úderu, Loči musí počítat. Ovšem není to jako v profesionální boxu, nestrává se za to bod, takže to ničemu úplně nevadí. A je to spíš na ochranu, to na ochranu boxera, aby se mohl zmotovat. A právě nedocházelo těžkým knockoutům, jako je tomu v profesionálním boxu. Tlačí, ale Francouz dobře kontruje a uhýbá. Tady krásný sidestep do strany a soupeř přeletěl. Ale Slovák hned vrací. Slovák se snaží, bojuje. Dává to po soupeři a snaží se to dostat na svoji stranu. Ale přitom, že víte, zásahu má Francouz na své straně. Mám ten samý názor. Těsně s gongem ještě padl levý kontr Francouze na hlavu soupeře. Dole se synem vidím, jsme viděli Zdenka Chládka. Je pravda, že dneska je málo kdo poznat, protože vždycky většinou mají roušky. Dáme si na vyhlášení finálového zápasu do 60 kg. Předová zvítězil Červený roh, Francouz Matel Rosel.